Your faith is naive, Lion Son. I will sign no treaty unless it is written in the Banshee's blood! Vítám vás všechny u dnešního dílu, mé jméno je Mitch a dnes by vás chtěl přivítat u šesté a závěrečné části příběhu o Tyrande Whispervind. Dneska se podíváme na všechny události od začátku Shadowlands až do Dragonflightu. A vzhledem k tomu, že valná většina Tyrandina příběhu je v těchto expanzích vyprávěna přes cinematiky, tak zde budou především cinematiky. Každopádně, tohle by bylo všechno, co jsem chtěl říct, a pojďme se vrhnout do jejího příběhu přesně tam, kde jsme skončili v poslední epizodě. Opona mezi životem a smrtí byla prolomena a Sylvana se měla spojit s takzvaným Jailerem, který podle ní měl nastavit pořádek v celém kosmu a společně se Sylvana zvládnout tomu, co zbyde. Bohužel, jak se ukázalo, tak tohle nebyla úplně pravda, neboť Jailer celou dobu s ní pouze manipuloval a měl ji využít ke svým vlastním účelům, které bohužel do téhle doby nezná ani Blizzard. Každopádně, Tyrande Whispervind jí měla následovat, ale předtím, než vůbec mohla zjistit, kde se Sylvana nachází, kde jí tady v téhle nové zemi Shadowlands vůbec může najít, tak se musela vypořádat s někým, koho měla Sylvana velice ráda, a tím byl již zmiňovaný Nathanos Blightcaller. Ten se schoval ve svém domě, kde ho Tyrande vystupovala a měla se proti němu utkat v souboji. Now it's getting interesting. Along with every soul burned to ash in your precious tree. Where is she? Go on. Kill me. You'll send me right to my lady. Beyond the veil, she's shattered. Oh, Tyrande. High priestess. Night warrior, completely powerless to stop the coming. S Nathanosem mrtvým Tyrande se vydala za Sylvanas a i přesto, že si nebyla úplně jistá, kde se má nacházet, tak se vydala na vrcholek ledové koruny, urazila hordácké vůdce a následně proskočila portálem do Shadowlands. Rescue the others. The Banshee is mine to kill. Tyrande, don't do this. Por Ilesar Theranos. Od tohohle momentu jsme o Tyrande Whispervind nějakou dobu neslyšeli a objevila se znova až za několik měsíců v takzvaném Ardenweldu, kde síly Sylvanas Windrunner a samozřejmě Jailera útočili na celou tuhle zónu a snažili se ukradnout jeden z Jailerových sigilů, který u sebe měla Winterqueena. K překvapení všem, tohle byl jeden z momentů, kdy samotná Sylvanas Windrunner vystoupila ze země The Maw a měla být zranitelná, zatímco povolávala tady tyhle síly do Ardenweldu.
Tohle samozřejmě využila Terra Whisperwind a celý tenhle střet vyústil v jeden ze nejepičtějších duelů z celého World of Warcraftu. Taranda, I understand you've been looking for me. Come then, show me Elune's wrath. Elune gave me her strength. The wrath is mine alone! I expected more. I will take your head, Banshee! Just like I took his! Athanas, you didn't know. Your master is keeping secrets from you! Once again, she denies you victory. Mother Moon, do not forsake me. End this! Bask in the dying embers of your goddess's bargain, Taranda. Nothing lasts. Taranda, can you hear me? Taranda? Bohužel v posledním momentu, kdy Taranda mohla zasadit smrtící ránu, tak síla Elune ji jednoduše opustila. A doteď nevíme, proč se to stalo, takže já se to nebudu snažit jakkoliv vysvětlit, protože tahle část lore zrovna nedává smysl. A Ysera společně s ostatními důležitými postavami se nyní měli starat o Taranda, neboť ta byla úplně vysílená a na pokraji smrti. Jak se ale ukázalo, tak Taranda není jediným nočním válečníkem na světě, neboť v Shadowlands se nacházelo rovnou několik takových válečníků, kteří dříve buď žili na Azerothu a nebo jiných planetách, následně zemřeli a byli posláni do Shadowlands. Byl to proto Tauren Hun Highmountain, který spolupracoval s hrdiny Azerothu, aby sjednotili tady tyhle noční válečníky a z jejich pomocí mohli pomoct Taranda Whisperwind. Bohužel, jak se tak ukázalo, tak na to, aby Taranda mohla být osvobozena a na to, aby vůbec mohla přežít, tak musela být zbavená té síly, kterou jí Elune propůjčila. Tohle byla docela známá věc mezi nočními válečníky, neboť zatímco jedinec mohl využít síly Elune pro jeho účely, tak čím více by téhle síly využíval, tím více by ho pohlcovala a spousta z nočních válečníků zemřela právě na tady tohle, kdyby využili příliš moc síly Elune a to by jich na konci zabilo. Taranda tedy postoupila prastarý rituál, který zbavil její síly a v posledním momentu měl využít jejího těla, aby Elune mohla komunikovat s její sestrou Winter Queenou. How dare you come here, sister?
after our cries for aid went unheard, unanswered. I heard your cries, felt your pain, and in the wake of tragedy, sent forth the cascade of souls to sustain you. Oh, the great tree. All who perished there were claimed by the Maw. Then I have condemned my favored children. By our hand, we may yet guide their souls unto their spring, starting with this one. Tyrande invoked me. She must choose. Vengeance or renewal? Jak jsme se dozvěděli v tomhle cinematiku, tak Tyrande si mohla vybrat mezi tím, jestli se pomstí Sylvanas, anebo jestli vznikne nová naděje. Naděje pro její lid v podobě malého semínka, které by mohla někdy v budoucnu zasadit a postavit z toho tak novej strom světa. Tyrande si naštěstí vybrala obnovu, takže jí bylo darováno tady tohle semeno a společně s Malfurionem Stormagem ho poté ukryla v Dream Bow, lokaci druidů, kde má být ukryto až do té doby, než bude připraveno na zasazení. Tohle všechno by pokračovalo až do Dragonflight. Kdyby si Tyrande jednoduše uvědomovala, že její lid a to, co se bude dít, je daleko důležitější než to, co se stalo, a že se musí starat o všechny elfy, kteří k ní vzhlíží a kterým vládne. Zatímco se však Tyrande procházela tady touhle změnou mysli, tak síly Aliance a Hordy bojovaly proti sílám Jailera společně ze Sylvanas Windrunner. A bylo to právě na vrcholku Oribosu, hlavním městě Shadowlands, kde Sylvanas byla poražena a následně padnula do rukou hrdinů. I will never serve. Thank you.
Sylvana zajmutou, nyní zbývala jedna jediná věc a to byl její rozsudek. Tenhle rozsudek by se odehrával právě na vrcholku Oribosu, kde byla poražena a kde měla přestoupit před nového arbitra Pelagose. Nebyl to avšak on, který by ji soudil, neboť ona samotná se odevzdala Tyrande Vesprvind, jejímu největšímu nepříteli. See your deeds bear the mark of the jailer's influence. An influence we failed to contain. The jailer did not control me. My actions were mine alone, and I accept their consequences. Then you know in your heart to whom you must answer. I submit to the judgment of Tyrande Whisperer. Entrusting justice to your most fervent adversary. Are there any gathered here who object to this fate? So be it. What game do you play now, Banshee? The Sylvanas I hunted would never submit to the blade of her enemy. Death would be a merciful end, Tyrande. And I do not expect your mercy. Your newfound remorse might be genuine, but it can never erase all you have done. There will be no peace for you, Windrunner, until there is peace for the souls of your victims. The prisoner is in my charge now. Bring her! Below lies the Maw, an unjust fate to which you doomed so many. And it will be there that your penance begins. Every soul lost in its depths, betrayed or condemned, you shall find and send forth to the Arbiter, to be judged with the compassion all souls deserve. You will toil there, under Dorotha's watchful eye, scouring every darkened reach, until the final soul is free, and you that remains. This is how you shall bring renewal to your victims and my people. However long it takes, it shall be done. Undo Falador, old friend. Watch her well. Sylvanas takhle byla odsouzena Tyrande Vesprvind a zatímco ona by otročila v Damo a sbírala by všechny duše, které schořely ve stromu světa Teldrassil, Tyrande by se vrátila zpět do Azerothu, kde by měla mít nějakou dobu klid, až teda do událostí Dragonflightu. Je to tady právě v expanzi Dragonflight, kdy dračí letky mají přiletět zpět na Dragon Isles a následně se pokusit tady tuhle zemi obnovit, aby mohli bojovat proti mocné Primal Incarnate Razageth. V procesu tady tohle všeho se toho odehraje opravdu hodně, ale o Tyrande slyšíme už pouze jedinkrát a to je v okamžiku, kdy má být obnovena zelená letka. Tahle letka totiž ztratila svého aspekta, Yseru, která, jak jsme se dozvěděli, byla poslána do Shadowlands a nyní je potřeba, aby se vrátila zpět do Azerothu. Bohužel, jak se ukáže, tak jediná věc, která by dokázala navrátit, je
oběť, která by zastoupila její pozici v Shadowlands a ona tím pádem mohla být oživena, aby zachránila svoji letku. Ysera, your flight needs you. We need you. Whatever the price may be for your return to Azeroth, name it. Tyrande. Tell us. It's me. I must be the one to stay. What? Ysera knows this, though she would never ask it of me. No. We will find another way. When she gave her life for mine in Bal-Sharad, it was not her time. And now, the balance may be restored. Then I will stay as well. Chandris and the others can... Tyrande. Should everything we hope come to pass, the Kaldorei will need you. I am so tired, Malfiori. Do not ask this of me. After everything we have endured. My love, you have always been the strength of our people. They will follow you ever onward, and you will never be alone. Until I see you again, I will dream of the night we may truly rest together. S Malfurionem ve světě mrtvých Tyrande neměla nic, ztratila úplně vše, co dříve měla ráda a tohle by jednoduše zanechalo prázdnou. Tyrande avšak musí pokračovat, ať už pro svůj lid, anebo pro budoucnost, která může být příjemnější. Bohužel, alespoň v moment natáčení tady téhle epizody, její příběh je u konce a společně s ním je tady i konec dnešní epizody. Tohle by byl konec jak pro dnešní epizodu, tak taktéž pro celý příběh Tyrande Whisperwind. Takže pokud se vám líbil, budu velice rád za každý like, za každý komentář a popřípadě sdílení, neboť je to nejlepší cesta, jak můžete podpořit moji tvorbu. Tohle by bylo však všechno, já doufám, že se všichni máte dobře a že se s vámi uvidím u příští epizody.